Zdarec všichni, moje jméno je Nejva, hrajeme Plants vs. Zombies a máme tady nějakou zprávu od našeho šíleného souseda Davea. Takže, dobrý večer, Nejva. Jasně, nechci to vzdát. Bla. Tak, co nám přináší dnešní den? Standardní noční mise, koukám. OK. Nemyslím potřebu slunečnici, možná to bude ještě trošku jinak, ale to nevadí. Asi jsem to neměl jen tak rychle odklikat všechno. Tak, není tady nic zajímavého, takže... ořech asi brát nebudeme, vezmeme si místo toho mini. A jdeme na to. Hrobečky, super trooper. Tak já nevím, jestli nám k něčemu... Podle mě ta slunečnice nebude nic dělat. Dělá, jo. Čumím. Tak, tady používáme ty houby, které stojí 0, což je úplně super. Mám z nich velkou, velkou radost. Když můžeme něco mít zadarmo, tak... Jo, já koukám, ta slunčnice jako skončila tím on s tím. Neskončila. Aha, tak jako slunčnice v noci generujou, ale... Není tady takový to přirozený světlo, takže jakoby získáváme pomaleji ty sluneční body, nebo jak to nazvat. OK, dobře, tak to je dobrý vidět, no. Tak, jdeme na to. No tak, snažte se trošinku. Nemáme na to celý den. A máme zlaťák. Začneme získávat peníze, což je super. Protože za peníze si pak můžeme u Davea pořídit dobrý věci. Takový ty dobrý věci, jako je ten mutagen na slunečnice a mutagen na tady ty hrachostříly. Jo, to bude dobrý. Tam se ženeš čeče. Tak a Dave to má všechno v kufru svýho malinkýho auta, to je na tom to nejlepší, to je takový ten černý obchod, prostě přijede na parkoviště a otevře kufr, tyjo. Nechceš nějaký semínka kytek? Nebo nějaký spory hub? Takhle to tady prostě funguje. Tak, to jsem nechtěl zrovna, jsem chtěl dát kousíček níž, ale to nevadí. Oni si s ním poradí. Tak, další slunečnice. Já už tam dávat nebudem, aby to začal hryzat a to by nebylo v prospěchu věci. Tak, slunečnice, super. Tebe sem. Už bychom mohli teoreticky začít dávat hrášky, ale ještě vydržíme, ještě chvilinku vydržíme. Dobudeme tady tu ochranu, ten val tady z těch normálních hub zadarmovejch. A na hrášky jdeme teď. A úplně ještě se mohl možná klidně počkat a dávat tam ty dražší. To by mohlo být ještě lepší, si myslím. dávat tam ty dražší ty za ty 200. Protože jako barnu tu máme, tady třeba sem bychom mohli dát, hej, tebe, velký brácho, paráda, přesně takhle nějak to mělo být. Tak tomu z tomu, když se berete noviny, když rozstřílíte, tak dostane strašně amok, chytne a začne vás, hrozně rychle se k vám rozběhne a začne vás masit. Tak, tebe sem. A jedem, slunečnice, snažíme se, nemáme na to celý den, ani celou noc. Tak, 125, ještě chviličku, to protáhneme. Jo, a už můžeme, takže takhle. Teď poslední, která je jako neobsazená, ale to nejvá. Oh, no. Brzy. A to taky nevá, protože stejně by to tam nedostřelilo ta houba. A nic tam vůbec nikdo nejde. Protože tady máme tady tu jednu jednoduchou lisou. Co jsem to udělal? Fail. Tady by měla plešku. Final wave na nás jde. Nádhera. Jsme přesně potřebovali tohle toto. Já tady takhle ještě přeriju tady tu, to by mohlo stačit. Stříbrňák, nádhera. Tak, to by se... Nedáme, chtěl jsem tam dát řešení, ale...
Houby a kytky byly rychlejší. OK, super. Máme tady další semínka. Tohle to je, jak se to jmenuje přesně, je to houba, která vytváří sluníčka místo těch slunečnic. Jasně, nejdřív dává malý sluníčko, pak dává velký sluníčko. Nejdřív dává jako menší, protože je malá, a po určitý době vyroste a dává velký sluníčka. Tady to hrozně rád používám, je to úplně super věc. Každopádně na to, jak se používá tady tato sunshroom, slunkohouba, na to se podíváme příště. Já vám pro tohle chvíli hrozně moc děkuju za pozornost. Pokud se vám tady ten díl líbil, tak víte, jak to je s palcema nahoru, dolů, doleva, doprava. Mějte se fajn, hrajte a uvidíme se příště. Zatím čau.